Je to určitá svoboda a nehledě na to, že se člověk teda podívá, pokud nejezdí tady v Česku, pokud jezdí po celé Evropě, tak se podívá po celé Evropě, podívá se po světě. Fyzicky náročná to práce není, to bych neřekla. V létě samozřejmě, když se sejdeme řidiči třeba z jedné firmy nebo i třeba v zahraničí Češi, tak samozřejmě dá se dohromady jídlo, kdo co má, grilluje se, povídá se. S károu se musí provést hlavně to, že si musíš natankovat. Zkontroluješ si samozřejmě základ světla, jestli ti svítí, klakson troubí, to slyšíš. Zkontroluju si všechny přesky, jestli jsou zapnuté, takže jsem prošla spousty prací při tom řízení, až jsem se zaškolila, zaučila a začala jsem být samostatná jednotka, tak jsem získala klid a jistotu, protože mám v podstatě jistotu peněz na účet v termínu, jsou odměny, jsou krásné odměny a jsou peníze. Já jsem celkem jako zvyklá v chlapském kolektivu, takže to mě problémy nedělá a chlapi se chovají úplně v pohodě. Nesmí se člověk vytahovat jako přijít, nic neumím a začnu, jo, já všechno umím, jako, já to zvládnu. To neexistuje. Ale to není, oni nedělají rozdíl mezi tím, jestli je to ženská nebo chlap. A dneska spousta dneska ženský jezdí víc jak chlapi pomalu, s osobákama. Určitě vidíš sám, že to řízení není nic náročného, to samotné řízení. Je to dneska elektronika, je to dneska posilovače řízení. Ze začátku se mnou byl člověk na 2-3 jízdy, který mě pohlídal. Ten člověk, jakmile zjistil, že to zvládnu, tak jsem vyfičala do světa. Talisman mám svého syna a svého manžela. To jsou moje talismany. To je právě ono, že tady si opravdu člověk může vybrat. Je to svým způsobem trošku svobodná vůle, protože si to člověk může napasovat na svoji momentální životní situaci a jak to chce. Baví mě to. Přihlaste se i vy o místo řidičky kamionu u CS Cargo. Více informací na cscargo.cz nebo volejte 800 20 40 80.